Vždycky jsem byl přesvědčený, že člověk musí vyřešit jeho problematiky sám. No a máme feministy, který plakají mizerii, že není vyrovnanost. Kurva holky, jděte dělat svářeče, hasiče a dělníci a zedníci. Antifa a BLM, jo, rasismus. No. Si mám souseda, který mě nasere. Já to vyřeším s tím sousedem. Jestli tady někdo jde kolem mojí brány, jak se stalo 1. ledna a já jsem skoro vyletěl z židly, tady mě někdo vystřelil petard a potom házel petardy do řeky. Nějaký chlapík s dětskem. Oh, no, tak to se taky vyřešilo. Úřady, politika tady, kde já bydlím v té obci. Řeším. Nejsem závislý na někoho. Teďka to, co následuje, bacha, já vás varuju, já jsem to poslal nějakých 30 kamarádům přes WhatsApp, jedna kamarádka omdlela a druhý zvracel. Nedoporučuju tohle zkoušet doma. A tento stejný princip, já ho aplikuju taky, co se dotýká moje zdraví. Já mám nejlepšího zubaře tady ve Zlínsku. V tom bližším městě, kde já bydlím, tam jsou 27 zubařů. Mám toho jediného, který umí dělat implantáty a už se o mě stará 20 roků. 2 roky kvůli koronavírus jsem u něho nebyl. Nehodlám se nechat nachytit koronavírem nějaké ordinaci zubaře. A jsme kamarádi s tím zubařem. A byl jsem očkován 2x a teďka, políbte mi prdel, jdu se nechat očkovat po 3. Ale už nějakých 6 týdnů mám jeden zub, který mě zavazoval, že já nemůžu kousat na té jedné straně. A i když koušu na té druhé, nemohl jsem stisknout, jsem zkrátka nestravoval jídlo. Tak včera konečně přišlo k velkém rozhodnutí. Opakuju to, co následuje. Uvidíte, jak já si vytrhnu jeden zub. Neříkejte, že jsem vás nevaroval. A můžu vám zaručit, jo, v první řadě neskoušejte tohle doma, ale můžu vám zaručit, že na tohle člověk potřebuje koule. A jak se říká, každý chlap musí dělat, co každý chlap musí udělat, pokud nezraní ostatní. Doufám, že jsem vám neskazil večeři nebo snídani. Welcome to dying in old age.